Vítám vás v krásném sále Bocaccio, ale hlavně vás vítám v extra rychlé škole tance, kde vás naučíme 10 základních kroků do 10 společenských tanců tak, abyste zazářili v nadcházející plesové sezóně. Jdeme na to! Dnes si společně zatančíme rychlý quickstep. Tento tanec je nejrychlejším a nejsvěžnějším standardním tancem. Typickým pro něj jsou nejrychlejší rychlejší nohou a poskoky. Pán začíná levá, pravá a dva kroky natočí o čtvrtinu a opět levá dozadu, pravá dozadu, natoč. A počítáme slow, slow, kvik, kvik. Dáma jde pravá dozadu, levá. Natočí za pánem, jedná se o 4 kroky. Pravá, levá, natoč. Slow, slow. Kvik, kvik, slow, slow. Kvik, kvik. Partnerka tančí. Pravá, levá. Kvik, kvik, pravá, levá. Naše taneční škola je dnes u konce a tohle byl Quickstep. Ahoj!